I know you're out there. I can feel you now. I know that you're afraid. You're afraid of us. You're afraid of change. I don't know the future. I didn't come here to tell you how this is going to end. I came here to tell you how it's going to begin. I'm going to hang up this phone, and then I'm going to show these people what you don't want them to see. I'm going to show them a world without you. A world without rules and controls, without borders or boundaries. A world where anything is possible. Where we go from there is a choice I leave to you. Přijde, že prostě v těch filmech je to všechno jednodušší. V reálném životě to prostě není tak jednoduché. Jakože v filmech si můžeš dělat, co chceš. Protože jak si to napíšeš, takový to máš. Někdy mi taky cítilo. To je vlastně super. Prostě. Jakože všechno je možný. Ne? To je zase myšlenko. Ale jako fakt to tak je vlastně, když vidíš holku, tak prostě můžeš k ní přijít a políbit jí. Prostě jí můžeš zbalit na první pokus, protože jsi v moje hrdě. Aha. Tak běž, ne? Tak běž, vole, musíš všechno. Jenže máš jenom ten jeden pokus v tom reálném životě. Ještě nemůžeš to přetočit zpátky. Vyvolej se na to. Tak jo, ale tak když to vyzkusíš, tak nemáš ani jeden, jo? Co řešíš, tak jdi. Já nechám, když se chodíš. O tom by se dalo dělat film. Že máš jenom jeden pokus. Jako prostě o loserovi. Budeme první, no. Režie Tereza Kovářová, zvuk Jitka Nešněrová, kamera Robert Fischer, no, ještě co, produkci se mohli dát, Věrka Mezuláníková, hlavní role, ale tyhle to nevím, to ještě ani nakastovat, protože to je volný. Střih Ebony, Clide. Jo, napiš tam Ebony, Clide. No, Roman Lachman, jestli píš napřed. Jo. No, tak bude asi za tím všechno. OK. Čau. Nadává na změny, plyšový plavec vypouští rakety. Když trefí pilota, pokrčí rameny. Plešatý písnička spiluje fráze. Plachtí nad platany, je trochu blázen. Plyšový plavec taky ho sestřelí. Zřítí se na zem a umře v pondělí. Prepare the gear for the jump! Ak, to tojo, kodom, zup! Nick! I want to explain. What's there to explain? But I just want Look, to say that... I'm not the first guy who fell in love with a girl he met in a restaurant who then turned out to be the daughter of a kidnapped scientist, only to lose her to a childhood lover who she'd last seen on a deserted island and who turned out 15 years later to be the leader of the French underground. I know. It all sounds like some bad movie. Vy jste v blbém filmu. No, čím to teda bude? Forget it. It'll be better for everyone if we just forget what's happened. Něco takového prostě. Have we not met before, monsieur? Prostě to bude o nás. I don't think so. Já tak to nevím, jestli bych teda chtěl vidět film o mně. Nejde o to, že uvidíš sám sebe, ale o to, že uvidíš své problémy a dovedeš je do zdárného konce. Prostě skončí dobře, tak jak chceš, aby skončili. Já najdu holku. Hugo si zahulí. Prostě všechno dopadne dobře. There's no more time. We've got to take off now. I will not leave without my daughter. No, nebude to pak trochu sentimentální. Protože to bude v češtině. V češtině se prostě na chvíle velký témata nehodí.
angličtina lepší. Time is running out. Prostě to, co oni řeknou, zní mnohem líp, než co my jsme schopni kdy napsat. So why don't we fucking dub it? To zní fakt hrozně. Neznám se od někud? To bych nepamatovala. Čau. Neznám tě od někud? To bych se pamatovala. Do I know you? To už jsou Have you met before? I would remember that. To ani není možný. It's a trap! Doufal jsem, že svátky budou něčím zvláštní. No. I am not leaving this place without her. To už jsou Vánoce s ní. Give me one more chance. Fuck it. Man's gotta do what man's gotta do. Bláto poliká smetí. Man's gotta do. Ale není na nich zvláštní vůbec. The awkward moment when you realize your native language sucks. Tady bych natočil tu finální scénu. Jako tady? No. Já nevím, jestli je to úplně dobrý nápad. Tak to by se to tady jako líbí? No podívej se na ty zdi. Jako prostě prostor nic. Hej, to je úplně hrozný, prostě to je v každém studentském filmu. Prostě to fakt jako, nevím, tě, já to asi takhle nechci dělat, jako buď. Když to udělejme pořádně, nebo to nedělejme, jako prostě já nevím. No tady by měla být ta scéna o tom, že jak on jí vlastně, jako jak jí líbá. A já jsem se vždycky představoval tak, jako že prostě kdybych já jí líbal, tak prostě... Tak počkej, jak jsme se dostali k tomu líbání, prostě já jsem trochu nepochopil ten začátek. Takže se nečil vůbec na scénář. Hej, tyhle, proč já to vůbec píšu? Ne, ne, tak jako teď jsme se o tom bavili, jako já vím přibližně jako... Hej, vem jí schválně. No. A budeš dělat jako, že jsi ta holka. A jenom jako... No ale když bych tady to použil jako... To, tak bych to vzal prostě v nějakým uším záběru. A pak jako, že když se začnou líbat, tak bych prostě jel okolo nich. Jako na steadicamu. No, anebo třeba i z ruky. To mi z ruky jsou dobrý. Ne, kámo. Teď se to nehodí vůbec. Jako kouzelník mám bílou houbici, jenž umím mluvit a přiletí ti na klin. Ty jako dívka si opatrně pohladíš. A holubice vykřikne. Yes, a na to ní, že bude líbat. To dáš, pojď. Tak se na to podívej. Tohle jsem našel. Co to je? No na casting, zkušebna. Ta akustika je úplně na hovno. Akustika je dobrá. Na casting bohatě stačí. Vás umíte se rozbrečet, jakoby na povel. Můžu vás poprosit, abyste se vzal ty brýle? Mám za sebou pár představení v Křeměvkovi a Podůrkovi. A ty jedno se tím? Já jsem Filip Kartusek a jsem fotograf. Nemůžete dnes mu říct něco o postavě nebo něco, ale můžete se pasou. Nemůžu říkat, co nekrati, ne? No tak jakoby já jsem... Takový jako nesmělej, ale vtipnej. A to je imidž, aby to je taková značka. Ale já jsem měl pustý houby a dělal jsem to. Jako výzkumář houbu, doktor House.
paličku, vindru na ladvinku, tak jenom brýle. Já to absolutně chápu, no, ale jestli chcete hrát v tomhle filmu, tak se sundejte. Ono to zní pořád dost stejně, že? Umíte to říct, prosím vás, i anglicky? Ne. Rovno na tu kameru. Ano, podívejte se na svou ruku, tady do kamery. Máme tu problém. Ne? Vy? Neznáme se od někud. No tak zkuš to třeba jaký to... No ale tak to jsem potřeboval být mokrý, aby jsem se vyjel za toho. Dobře, pane Čtvrčku, já děkuju, bo samozřejmě. Jo, děkuju moc krát. Na shle. Na shle, ano. Lebo ještě, ak byste chceli, tak já ještě mám jednu... Děkujem. Že už mě netreba nic. My máme čas super. Děkuju. Si dáme holky. Tak jo, no. Tak mi prosím tě jeden čas zavolej. A dones mi dvě silný prsa. Co děláš? Tak přijďte ty holky, ne? Ty jako v tom chceš hrát? OK, tak jo. No tak se představ, že jo? OK, tak pojďme zkusit prosím tu závěrečnou scénu. Já si vás trošku nastavím, abyste věděli, co se budu. Rangeup, tak to jsem stál takhle. A budeš... Dělej, že si ukáž dom své dlaně, která je mobil. A tohle přijde tady odteď, jo, někdo já. A takhle ji pohladí po rameno. A ty ji zahneš a začne to se líbat. Hej, tak to jsme si nedomluvili, ale... Ne, ale to tam nezahní. No to tam teda nebylo, jestli to řekla. Hej, kdyby se dělo něco špatného, já to stopnu, já vás nenechám být, abyste byli špatní herci. No to jsem tady. Tak, pojďme. Ale nespomíná ty repliky, jo? Jaký repliky? Jsem neřekni, co žádných replika. Ježišmarja, tak je snad logický, že když tě pohladí po těch ramenů a ty se na něj otočíš, tak on ti řekne, neznáme se od někud a ty mu řekneš, to bych si pamatoval. Neznáme se od někud. Ne. A můžeš aspoň říct, kurva, tu větu. To bych si pamatovala. Ale ne, ne, ty jsi v té situaci, byli trochu zpátky na začátek. Já se bojím, že mě pustí. Ale nepustí tě, proč by tě pouštěl, lidi, to bude sklapa. Tak to zkus, co to dá, co ti dá strach, ne? Trochu se pro to musíme obětovat. Já bych nechápu, proč by to jako kontrast mobil prostě měla dělat. A když je to film a to tam má napsané, tak to dělat bude, ne? Když to mi dá jednoduchost toho. Jako čeho, ty holky? Hej, ty se mnou chceš líbat? Samozřejmě se s tobou chce líbat, protože to je herec, na rozdíl od tebe, ty jsi jeho hysterka. On mě pustí, nechce se líbat. Chcete to dělat nebo ne? No, tak jsem točit film, ale ne se líbat v zákonu. Aha, a když v tom filmu má být odběr zákonu, tak jak to chceš natočit než jako jinak, než když se budeš líbat zákon. Znám to. To bych si pamatoval. Vidíš, to je skvělý, to je skvělý. Akorát to vypadá jak z prdele. Kámoš jedou ve filmu.
Můžeme jako nějak pomoct střihnout, aby jako nehráli tak hrozně? Tak vždycky můžeš přidat, nebo... Kam čumíš, vole? Pěkná, co? Na ty... Ne, nikdy jsem ji nepotkal, ale znám každý její pohyb, kámo. Frame po frameu ji tady koumám. Jo, hodila by se nám do toho, co budeme dělat. Tak jo, slov. To není jen tak, ty vole. Jo, no. Ty vole. Jde o film, kámo. Normální oslov. A už máš postříhaný, nebo? Že jsi mi to ukázal? Ne, protože zase stříhám velkou scénu a to nejde moc. Hej, tak si nemůžeš slíbit, že v tom našem filmu nebude ani jeden frame, bo. Tak to jsem zvědavý. No, I'm not so much into her. I don't like her. In the land of freedom. Kiss me here. The eagle flies high. I do like her. I fall in love with her. She's actually really good in bed. We gotta get out of here. As soon as possible. These are my sins. I know this ship is going down, but I won't leave without her. I love you, Mary Jane. And I am ashamed. What would I have done? To nejsou moje klíče. Já vím. Můžeš prostě se mnou sem na tu značku? Hej, tak na minutu. Pojď. Jo. Já a moji kámoši se snažíme natočit jako film. Je to takový hezký romantický příběh, kde potřebujeme krásnou slečnu. A nemohl si koho najít, tak jsem tady tak chodil po Zlíně. A říkám si, koho bychom seděl. A pak jsem viděl tebe. A nemohl bych si na to číslo, ti zavolám v klidu večer. A jenom jestli si to necháš projít hlavou, prosím. Hej, to hej. Asi ne. Když tak dlouho máš, tak se třeba ještě potkáme. Mě jde vlak. Ale jak se bylo potkáme, když... A když tě ho jede? Men's gonna do what men's gonna do. Tak nevím, co je to trčet na jednom místě, prašivým
už 9. léto. Být zase tulák, tak si jen hledím najít nějakou práci a mizerný jídlo a místo, kde přespím. Být zase tulák, tak na mě místní psi štěkají, jako bych mlátil jim do plotu holí, jako bych mlátil jim do plotu holí, jako bych mlátil jim do plotu holí. S lehkýma nohama lehký je sen, všechny cesty, co mým srdce mi pálí, je svázaný v kozelci beránek na věky obel stěn a ptáčata unikla z osidel lovců, ale kterých, co já vím, co bude dál. Říká tak krásně něžně, tak jestli byste byla schopná, prosím, pro mě zkusit jednu jedinou větu. Krásně něžně říct. Ano. Jak jste říkal tu větu? Ta věta byla, že bys si mě pamatovala. Jakože, to bych si pamatovala, něco tak. V tom smyslu. Můžeme? Mhm. Tak jako akce, jo? Jako akce. To říkám vždycky na začátku. Jo, jo. Akce. Ahoj, neznáme se od někud. No, ale ty to musíš říct jako víc nižně, jakože, jako víš co, protože ta holka ho taky má ráda strašně. Jo, fakt. Aha. A co se tam děje dál v tom filmu? No, oni pak jakoby se k sobě nakloní a jenom jakoby poslouchají tuto svého srdce a své myšlenky. Můžeme ještě jednou, prosím teda? Mhm. Ahoj, neznáme se od někud. To bych si pamatovala. Jo, to je už lepší. Jo, jo. To už je lepší. Ale? Ne, žádná, ale je. A co si o tom myslíš, že to je dobrý? Jak už se do toho, prosím? Hej, ty věty jsou... Co? Ty už máš za sebou nějaký filmy, že? Jo. A byly dobrý? No, povedli se nám docela. Jo? Hele, uvědomuji si, že tady ty věty by nikdo nikdy neřekl. Jsou prostě zvláštní. Nejsou vůbec jako... reál. Ale jo, co? Ne, to si lidi říkají. Tak se bych zeptat ven někoho. Jako jestli říkají ty věty. Jo. A když půjdu ven, tak pak to budeš rád. Jako hranostaj, který ty na ty píše.
opatrně rozvážu ti boty až do tvého města, které jmenuje se samota, přijede cirkus a to jsem jenom já. Postavím stan, u všech na mě dostal zatíž a víš, že zítra jdu pryč. Až do tvého města, které jmenuje se samota, přijede cirkus a to jsem jenom já. Postavím stan, u všech na místa obsadíš a víš, že zítra budu pryč. Co mám? Vyserm se na to, že by to bylo vevnitř. Tu závěrečnou scénu točíme před kinem. Že kde jinde by měl kočekej film, než před kinem. Jo, musíme sehnat nějaký kino, kde jsou takový ty starý písmena, takový ty zavěšovací. Americký kino. Yes, yes, a dát si tam nějaký název prostě, nějaký, aby korespondoval s tím filmem. To si vymyslíš, aby to bylo... Yes, to bylo dobrý. Můžeš vymyslet nějaký název prostě filmu, aby to do toho jako trošku... Mohu by to být název toho filmu, a který ty lidi přijdou. Počkej, to nechápu. A uděláme záběr, jako nejdřív celeček, ona stojí takhle jako... Tady je ona, tady je to kino, prostě název, všechno vzadu, jako nějaký kompas, jo, aby to kompas, jako, ale fakt sehnat, aby to bylo takový prostě živý, aby to nebylo jako, že oni jsou sami dva, ty vole, izolovaný. Já řeknu klukům zatím. No a uděláme prostě, ona takhle stojí, prostě nějak za rameno nebo něco, a ty jsi jakoby ten kluk a přicházíš od někud, to by bylo právě za mnou, ten za to bylo, prostě, no, jo. Počkej, já to tam přidržím. Stojí. Uděláme záběr za ní, ona kouká, jako má za sebou to kino, kouká dopředu, prostě dáme záběr takhle jako za ní, za rameno. Ale jako to je on. To je on a on přichází prostě a jsme ostrostí na něm a ona se takhle pokukuje někam a nevidí ho. Ona kouká třeba pryč a on se pomalu k ní blíží, ona ani netuší, pak si ho najednou všimne. A teď se jede normálně jako dialogový okno, tak aby tam bylo vždycky kus toho kina, aby to bylo takový prostě, aby ten prostor byl trochu spojený, aby divák nebyl zmatený. OK. Jo, no. Hej, a pak, když už se jakoby budou líbat, tak bychom se střelili právě tam dozadu. Jakoby pohled z kina. Jo. A za nima, jak tam byl ten kompas, tak začal tleskat. Počkej, jako záběr zevnitř, jako směrem tam. Jo. Nechceš udělat to, co si myslím. We will cross the axis. Jo, to je ono. Jo, to vyjde. Hej, tak to teď prosím vás berte vážně, protože přijde. Kdo? No ta holka. Jaká holka? Monika, co nám hraje v tom filmu. Cože? Já měla jsem oslovenou holku na to. Jako na tu moji roli? Jako jo, ale tam můžeš mít jinou roli. To je taky důležité. Jakou roli? Ale to je jedno, prostě se teď chvilku uchovím jako profíci, protože já jsem jinak koukal, že jsme profíci. Co to je, tady myslím nějakým blbým filmu, abyste na něco hrál, tak jsme jako lidi, ne? Jako jsme, ale tak nevíš, že se tady není pédečko, ale to teď naspěrované není tak v záběru třeba, že? No tak to je for. Měl bych vtipný. Čau Moniko, ahoj. Hele, tohle je můj šták, tohle je kameraman. Čau Vráňa, čau. Tohle je Renata, další herečka. Čau. Nová kámoška. A Hugo Střihač. Ahoj. Neznáme se. No, tak co, jdem někam na pivo? S Monikou, jo. No, co? Pojďme na to pivo! Jo, pojďme. Potřebuji, aby Monča stála tady, zhruba. Mm-hmm. A jenom až pojede Filip procházet okolo tebe, protože on ví, co dělá, protože už to zkoušel, mm-hmm. Tak tě lehce jakoby pohladí a ty se vlastně jakoby otočíš na něj a řeknete si ty repliky, to neznáme se od někud. To bych si pamatovala. Přesně tak, jsi skvělá, super. Jo. No a nestůj tady takhle, už se tam ti připravit, prosím tě. Jo? A já to rozjedu a pak a zkusím to zatím takhle, jenom s těma replikama, no? To nikam nehrotí. Tak pojďme. A já se dívám do země, nebo? Koukej se jakoby na mobil. Rozbírám v dlaní mobil, moču, prosím. Super, skvěle. Tak jo, tak pojďme. Filipe, prosím tě, můžeš zpátky, já se... Jdeš moc rychle, potřeba, abys šel trošičku pomalejc, než tady to. Tak pojď.
Ne, ty jdeš se moc pomalu. Něco mezi tím. Super. Známe se od někud. Perfektně. A teď zkus, jakoby, zkuste se obejmout. A při tom obětí, jakože bys jí zalama trošičku dozadu. A pak? A pak jakoby, to uvidíme ještě, ale dáme to obětí dozadu, to je hezký, to je takový romantický gest. A pak? No a pak asi bychom se mohli políbit jednou. No ne, asi. To si mi děláš srandu, jako. Ale ne, moji, to bude super, ty ti ho strašně sluší, to je úplně, to bude krásné, strašně. No mě možná, ale... Teď to napsám v tom scénáři. Není to napsaný ve scénáři. Je to na... Asi to tam zapomněl napsat, ale fakt to tam není. No a... No, by se prosím jenom zkusit. No a jako co? To zkusíme se záklonem, ale líbat se nebudeme, takže tam budeme jenom záklon. No, ano. To je jako dobrý. Jenom se záklonem. Chápeš, tady zkouška, ty stejně na tom placi budeš chtít, abychom se prostě líbali, ale já zase mu líbat nebudu, jako. Máš pravdu, to je promiň. Jako promiň, já nechci dělat problémy, ale tak nevím, nešlo by to třeba udělat nějak jinak? Hele, tohle fakt nejde, já se fakt necítím vůbec přirozeně. Ani nevím, kdo tam je, prosím vás. Můžete toho nechat? Kdo tam je? Já fakt nebudu přirozený, když mě pořád někdo bude sledovat. Tak kdo jste, co? Tohle bylo moje místečko. Co si o sobě myslíte? Počkat. Jestli jsem ve filmu. Tak. Světla? Zastav se. A vystup. Detailu. Prosím, repliku. Driver, why we stopped here? This isn't the Howard Johnson. Ne v detailu, prosím. Jako promiň, já nechci dělat problémy, ale tak nevím, nešlo by to třeba udělat nějak jinak? Filipe, můžeš prosím jít pryč? Jo? Jo, díky. OK, tak to uděláme jinak. Běž, tak za ní běž, no. Lepší jeden pokus než nic. Všechny postavy jsou fiktivní. Jakákoliv podobnost se skutečnými lidmi, žijícími či mrtvými, je čistě náhodná. Úplně sám, obehnaný pením, nevytištěný, a zůstaneš sám, úplně sám, neomítnutý, ztroupnivělý, nahý na ledovém dešti, úplně
úplně sám. Obehnaný trním, nevyčištěný. Vystupuji a živí se vlastním masem. Když nevidíš, co je temné v dálce a neslyšíš, co tichým hlasem. Když se sedáš z černého koně na pomalého šedivého osla a přináší ti bolest na talíři, pro který sám si poslal. Tak jestli se zastavíš, kopí se promění v prach a orel na rezavu hyen, která ti vypije zraky.